Ahoj smečko. chodíte se svým pejskem ke kadeřníkovi nebo vás první návštěva teprve čeká? Připravili jsme si pro vás tři tipy, jak si návštěvu zpříjemnit a samozřejmě rozhovor s kadeřnicí. Připraveni? Jdeme na to! plánujete svého pejska objednat do salonu, pak tu máme tři typy, jak si návštěvu zpříjemnit. Za prvé, objednejte se včas. Předejdete tak zklamání, že se nenajde termín před vaší dovolenou. Za druhé, vemte pejska na dlouhou procházku, vyprázdní se a unaví. A za třetí, nedělejte ze stříhání velkou vědu. Nesnažte se psát dopředu utěšovat, že to zvládne, že to bude dobrý, zbytečně ho tak stresujete. Spíše snažte být uvolnění, jakože se nic neděje. Pak to i pes bude brát jako rutinu. Může nebo měla by každá psí rasa naštěvovat psí salon? Záleží na typu srsti. Každá srst má uh, jinak náročnou údržbu. Záleží taky na tom, co je páníček schopný a ochotný dělat taky doma. Ale máme tady Pejsky s i hustou podsadu, kteří k nám chodí, protože to pro páničky je těžší udržovat doma. Jaký typ srsti tu máte nejčastěji? Máme tady nejčastěji plemena jako je byšo nebo pudl, jako kudnatou srst, která stále roste. Tyto psy jsou hodně nároční na údržbu, protože se musí každodenně vyčesávat pravidelně, zároveň také pravidelné návštěvy v salonu. Ale kdyby páničci si nechtěli usnadnit práci s udržováním, tak můžeme vždy sáhnout po takzvaném sportovním střihu, kdy je srst vzaná trošku kratší. Není sice tak atraktivní na pohled, ale je pohodlnější pro pejska, není zacuchaný a je to jednodušší pro udržbu, pro pána. Co třeba takový York? Yorkshire má hedvábnou srst, jemnou, která se stejně jako u pudla, u byšoná, u všech plemen musí vyčesávat Pravidelné návštěvy v salonu jsou taky potřeba. Zároveň, jak je jemná, tak se snadno zacuchají ty, ty chlupy, takže poté je těžké rozčesávat ty dredy. Zároveň je to pro pejska polestivé, takže se může vždy sáhnout opět po kratším střihu. Co je pravdy na tom, že psí srst je samočistící? To možná kdysi byla pravda, když se honil po lesích jako vlk, ale v dnešní době, kdy se na psa lepí městský prach a spí s vámi v posteli, tak rozhodně žádnému psovi koupel neuškodí. A Například o hrubé srsti se říká, že, že se nemije, že by se neměla mít, což je pravda. Například, když mají do salonu 14 dní před salonem, by se neměla mít, aby jsme mohli správně zachytit srst, aby byla trošičku masnější, trošičku špinavější na zachycení, ale jinak by se mělo, měl mít tak průběžně, ne zas tak často jako například Yorkshire, ale tak nějak přiměřeně. Pak je tu srst s podsadou. Chodí k vám plemena jako třeba například benský salašnický pes? Ano, chodí. Například v době období jara, kdy psi přesrstují, tak v tu chvíli to může být pro pána velmi náročná práce všechno tuhle srst rozčesat. Může to zabrat doma například i třeba 6 hodin koupel, česání, vyfoukání a tak dále. Takže v tu dobu k nám chodí takovýhle psy ale ne na stříhání, protože je to pes s podsadou, kteří se nesmí stříhat, jinak by se jim zhoršila kvalita srsti. Takže například to můžeme vidět u pomeranianů, kteří se nechali ostříhat na medvídka a potom se jim zhoršila kvalita srsti. Takže z pravidla vždy psi s hustou podsadou nestříhat. Je tedy vůbec nějaká srst, o kterou se člověk nemusí starat? Taková srst neexistuje jak o krátkosrstá i dlouhosrstá plemena se musí nějak starat. Každá, každé plemeno má nějakou svoji údržbu. Takže pro krátkosrstá plemena se například dělají bahení zábaly nebo perličková lázeň, která jim pomáhá s regeneraci pokožky pro udržování správné kvality té pokožky. Ale tyhle ty procedury můžeme nabídnout i dlouhosrstým plemenům, kteří trpí více na kvasinkové infekce a tak dále. Pokud plánuji jít s Pejskem na výstavu, musím vyhledat odborníka? Rozhodně záleží na vás, ale jestli se chcete umistovat na vyšších místech, tak bude potřeba porada nebo nějaký typ od odborníka, který ví, jak vypadá ten standard plemene. Takže ano, je lepší se určitě stavit u odborníka. Pokud se vám naše video líbí, tak budeme moc rádi, když dáte like, či ho budete sdílet. A aby vám neunikla naše nová videa, tak klikněte jak na tlačítko odebírat, tak na zvoneček, abyste dostali upozornění. Chodíte se svým chlupáčem do psího salonu nebo jste přímo kadeřník? Jaké jsou vaše zkušenosti? Pochlupte se nám do komentáře. Tlapku na to!